Čus lidi, já jsem Emerald Box a vítám vás u druhého dílu ze hry Roblox. A předem, než začnu tohle z toho Lucky Blockový video, tak chci poděkovat Valupsovi, že mi udělal nový intro. No to je jedno, já už jsem si tady jeden Lucky Block otevřel, mám tady zmenšovací elektvar. Pokud někdo nezná Lucky Blocky, tak jsou to tady tyhle ty věci, že se mi to za chvilku načte. Jo, tak jsou to tady tyhle ty věci, které si vlastně otevřeme a něco vám z toho padne, teď nevím. Dostal nějakýho ptáka, asi jen. Jako k čemu mi to bude. Za mnou letí ptáci! Aha, tak to je, nevím, jestli. Jakože když je budu mít v ruce, tak oni za mnou poletí ty ptáci. Ne? Tak ne, no. Tak já si tady napiju toho lektvaru. Já už chci ale nějakou zbraň jako. Tak já zase vezmu do ruky. Ale co jich tady k tomuhle? Můžeme vzít Lucky Block. Nic no. To je hustý, jak za mnou letí ty ptáci. Já jdu do mý basky a už tam vybrat další Lucky Block. Tak. Zbraň. Yes, mám nějaký meč. Jo. Tak jdu někoho napadnout. Tak. Umí ten meč něco? No, ne, neumí, ale to je jedno. Proč ten meč levituje a nedrží mu v mý ruce? Pojď si, kámo. Kámo, kde seš tamhle? Pojď. Na souboj. Kámo, co? What the fuck? Pojďte za mnou, my ptáci. Kámo. Proč ten meč levituje? A kde jsou ostatní lidi? Tady seš. Ne. On mi dal levitation a jsem mrtvý. Mě to všechno zmizí. Do háje. Asi nikam nemůžu vyrážet, mě to všechno zmizelo. Prosím, já jsem měl dřív takový roh, na který zatroubil, ale to něco udělalo. Ne, co to je? A k čemu mi to jako bude, robot vůle? To je jedno. Mám robota, to je pozitivní, nevím, co dá dělá. Puka. A když ho jako nemám v ruce, jak za mnou nebude chodit, nebo co? Víš co, tak budu tady, vole, tady stůj před mým fodem, já tady na to nemám čas. Robot. Doháje, ale mě to štve, že mi to všechno zmizí. Ale já se ozvu za chvilku. Máme tu další Lucky Block. Pistole, super, a já jsem tady viděl typka, už ho zase vidím, super. Kam? Já s ní nemůžu střílet, jo můžu, aha. Akorát on to nedává žádný efekt. Teda efekt, zvuk. Ne, nechoď po mně, vypadni. Vypadni. Já potřebuji další Lucky Block. Proč to trvá tak dlouho? No pojď si, pojď. Já se tě nebojím. Můžu na něj poslat toho robota. Kde je ten robot? Je ten robot nefunguje. Hiptf. No to je jedno, tady je další Lucky Block. Čaj, tak. Rozbalím si ho, super, mám nějaký meč. Tak. Švih, cípni. Seš mrtvej, get wrecked, vole. Hihihi. Jo, seš tady, super. A teď ta flinta funguje. No tady mám vlastně nahoře, až budu hrát 10 minut, tak si mi otevřou tady ty Lucky Blocky nový, no nový. Ale já to střihnu a chvilku si počkám na ty nový na Lucky Blocky. Dostal jsem nunčaky, sice ještě nemám 10 minut, ale mám nunčaky, to je pozitivní. Ale mám 7 minut, já to ještě na chvilku střihnu.
No, to by se mnou nebyl já, kdyby jsem neumřel, takže nemám za žádný věci a mám páčitl, ale mám 9 minut, takže za chvilku se mi otevřel tady tyhle ty lucky bloky. Tak super, tady vlastně nahoře vidíte ty minuty, jestli se toho někdo teda všimne. Tak pojď, jak to další lucky blok, já nic nemám. Můžu to vyhodit? Já nemůžu. Super. Tak, doufám, že tady tyhle ty budou nějaké lepší, jenom zase nunčaky. Vlastně tady tyhle ty růžové budete, když budete hrát 30 minut, tady ty budete hrát 60 minut a tyhle ty si koupíte za Robuxy. Za kolik asi to jen takhle? Za 400 Robuxů. Jo, už jsem otevřel. Pžam. Sekera. No, není to nic moc, ale můžu jít konečně do boje. A tady to má kolik? Tak je 60. No a zkusím někoho zabít, hele. Tak třeba tebe. Já už jsem se jíma stejnou zbraně jako já. Chcípni. Kámo. Ne, já chcípnu. Ne. On tam po mně střílí. Ne, ona... Ne, já to znám, to jsem měla, ona střílí hranolky. Ne, kur... No, tak si otevřu další lucky block, to nevadí, že jsem umřel. Jako vážně, dřevěný meč. To jsem nemohl mít něco lepšího. Já jsem mohl dostat cokoliv, ale já dostal dřevěný meč. Tak, jestli ještě počká na tahle lucky block. Super. Tak, otevřu si ho. Super. Tak to je aspoň nějaký. Tak to už je nějaký meč, toto. Super, jdu se pomstit ty holce, jestli mě ta zase nesundá. Holčička, pojď sem. To znělo drhou chylně. Jako vážně? Já už z toho nemůžu. Já skočím z mostu. Již, jak se na ten most dostanu. Jo, takhle, super, skáču. Kašlu na to. Co? Počkej, what the fuck? Počkej. Když já propadnu, tak já spadnu z nebe. Oh my god. What the fuck? Tak to je divný. Tak, tady se otevřou lucky bloky. Rovnou dva. Jeden, druhý, jo. Je mrkev. Můžu sežrat. Já jsem králík. Oh my god. Já jsem králík. Teď jsem zase málem spadnul. Já jsem králík, to je hustý. Proč nejen štít držím tak postiženě? Teď nikdo si na králíka nedovolí. A už zas králík nejsem, tak se žil mlkev. Já jsem ale aj trochu naspírovaný. Proč jsem nahej? Pojď se. Ha. Pljom. Kurňa. Kde mám barák? Teda bejsku. Tak tady. Ej, pojď sem nahej a jako byt lustej. No, dobře, jsem v pohodě. Já si zase hru tu mrkev, protože jsem naspeedovaný. Jdu si pro další lucky blocky. Tak, jeden, druhý. Tak ten štít, to tu mrkev nepotřebuju, ty prostě tady další. Katana, já chci luk, což prkno s hřebíkem. A tady ta katana něco dělá. Já bych chtěl něco, jakoby, co by... Tak ten mapy... Kámo, what the fuck? Vidíte to? Kámo... Švih! Pojď sem, demente. Doháje. Kurňa. Jo, mám věci, super. Tak. Kámo, já nevím, kolikrát jsem chcípnul, ale... To by asi pro dnešní video bylo všechno.
Takže pokud se ti video líbilo, tak určitě nech like, nebo tě se mu tady tou kládou. Takže pokud se ti video líbilo, tak zanech like, popřípadě odběr. A já se s vámi loučím, tak čau.